Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu z naší build série. Dneska se tady trošku pustíme do stavění tady našeho tunelu, aby jsme je na video měli ukázaný, jak to dělám. Plus minus. Takže se tady kousek odkopeme. Já vylezu nahoru, ať můžu kopat ty hořejší bloky prvně. Takže já si to tady naznačím, podívám, kde už to kopat nemusím, tu myšku. Já tohle nemusím, takhle. Tohle by mohl stačit tenhle kousek, zatím odkopat. Tebe jo. Tebe ne. Jinak doufám, že se vám líbilo video z timelapsu, jak jsme stavili na streamu a tu bránu. Snažil jsem se tam dát to co nejvíce, ale ono toho za tolik nebylo nakonec to vidí tolik, kolik jsem si myslel, takže toho nebylo za tolik, no. Ale co se dá dělat. Bohužel. Jinak jsem koukal, že ta build série fakt jako jede, což je fajn, že vás to baví, že na to koukáte. O to víc mě to baví točit. A já to potřebuju. Tady nic. Hlína. Sem. Že jo, jo. Teď to vykopat. Tak jo. To samý tady teď si potřebuji načrtnout. A tohle samozřejmě budu pak dělat na streamech a tak jako. Tohle dělat. Úplně na videu by byla sebevražda. Ale chci vám to ukázat, no, jak to tady dělám. Já nedělám. To nechci vidět. Já tomu vlastně můžu píknout pak ze strany. Tak jo, jdem kopat. Jdeme kopím got. On naštěstí tady toho kopání tolik není. Když bude to stavení, ale je potřeba si kousek odkopat. Jinak jsem si udělal už krumpáč jeden a v naší farmě na vesničany, teda trading hall už. Tam chystám diamanty na druhej, která musím najít diamanty, těch mám docela málo tady. No tady taky nemusím mít skupu zbytečně. Takže já ještě nazbírám nějaký diamanty, což udělám pak na streamu někdy. Tak udělám další tooly. Udělat lopatku, protože asi možná dřív než druhý krumpáč. A potřebuji lopatku, protože nás čeká pak v té bráně jako hromadu kopání. Tak by bylo dobrý mít na to tooly ready. No a asi to vidíme, že bychom teoreticky pak mohli jít rána na to. Na netherit. Protože pomalu a jistě už se začíná hodit. Jelikož potřebujeme tůly. Tady ten vlastně poslední blok taky těžit nemusím. Ty tady můžeš zůstat. Takhle. Za prvý, že ho kvůli durabilitě, aby mi ty tůly vydržely díl a za druhý, protože nehoří v lávě. A to kdyby se někde objevila láva. Teď se to je 1.20 a až budem kupat jako všechny ty místnosti, tak šance, že narazím na lávu, bude velká. Takže musíme na to být ready. Což není takový problém naštěstí. No, budeme muset udělat TNTčka, budu muset asi trošku pofarmit creepery. Možná si uděláme takovou tu klasickou mob trapu, nebudu asi zatím dělat skeleton.
na ty, přímo na creepery, uděláme jako takovou tu běžnou first mob trapu, co se dělá, kde ve vzduchu. To je tu nejzákladnější. Jsme jako launchovali za začátku všechny ty materiály, i kvůli tradeům samozřejmě. Protože se to hodí i na trady. Budeme taky docela dělat ve války. Protože já tam můžu kupovat, že jo, cihly, takže se mi to vyplatí skupovat a předávat. No je to docela fajn, že nemusím to hledat. Já si pamatuju, jak jsme dělali někde nějaký projekt. Jo, a taky to bylo hodně jako cihel a jako hledat to bylo docela jako zábava. Jsme vytěžili třeba řeky v okolí 10 čanků toho projektu a já jsem si pak u sebe v bejsce udělal třeba nevím. A u sebe doma jsem pak mohl mít mnohem víc, no. Tak je zatím na tu torčku, protože jsem si nezal redstone páčky. Ještě je můžu dělat vlastně. Má nás jich může stačit, ne? Tady rozsvítit. I tu můžeme rozsvítit. A tady nám to svítí a tady jo. Takže dám schod dolů. Světlo. Schody. Jo, tam není schod, aha. Tady je schod. A je to. Nám to tady svítí. A teď je to dva, mezera dva. Hlíny. A mezera dva. To jsou mi tady. Dobře, já to tady zrovnám. Teď to tady je zbytečně nevyčnívá. O, takhle to není zbytečně díra. Jo, tady to ale nemusí být. Tady je to v pohodě, tady bude. Zeď. Tak, tady potřebuji zase tohle a tak je to jenom úrovní toho. Tak. Ty seš tady vlastně, ty seš... jsem nechtěl, ty seš tady a ty sem. Sem. Teď tohle pryč, budu potřebovat si dát do ruky, mít připravený tohle. Tohle. Tak. Tohle. Já to vždycky u sloupu. Já tam mám blok. Hihi, a ten nemám redstone blok. Dáme páčku. Ono je to v podstatě jedno, jestli tam je páčka nebo... Nebo blok redstone. Ta páčka je levnější přece jenom. Tady. Takže tady být nemusíš a to seš pak. Tady. To samý tady. Schod. Teď budu potřebovat tohle. Já jsem rád, že to tady vidím, jak je to postavený, protože si to jako tu už jako vůbec nepamatuju, jak jsem to stavil tenkrát, jo. Ono jako... Za tu dobu to člověk docela pozapomínal. Já bych se přiznal. Bez mučení. Tak. Tady je to... Tady je blok od
tohle opředej. To samý tady. To samý tady. A to samý tady. A já sem ještě hodím tohle. Takhle by to mělo stačit, protože to jinak nebude vidět stejně ten zbytek. To samý na druhé straně. Jako ne, že by to vypadalo nezajímavě, ale chci to mít takhle. Tak, tak. Je tam dva bloky. A půl blok. Seš tady. Tady, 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 tady. A teď je tam schod, tohle schod, jo. Jo. To znamená, že tady to mám mít vykopaný, protože tady je schod. Tady musí být blok. Takže bloky. A tam je půl blok teď. S tím, že tady je celý schod. Samý tady. A tady je to zase schod. S tím, že počkat, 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 tady je to celý blok. Já si budu muset udělat scaffoldingy. Takže tohle bude docela pain to dělat. Jo, já to světlo mám ještě v oblok jako vedle. To se nepovedlo. Na to napravíme, to je jednoduché. Tak. To jsem přesně nechtěl. Dobrý, já tam došáhnu ze země. Tak. No a máme to. Máme první část. Ono pak tam budu dávat kytky a... Takovýhle tady pak bude let. Tady v tom bude pak let na lodičku, aby se mohl klouzat. A takhle to povede až... Teď jsme tady, teď máme. Já tady budu mít, takhle mi vychází někde ten vchod ještě tady do tý. Co se na něj podívám. On bude někde. Tady. Takže tady to budu mít ve zdi, no. Asi to tam budu muset posunout o kousek. Hihihi, ale to nevadí. Já chci, aby mi to vycházelo takhle na tenhle střed. Na toho průčelí. My jsme to teoreticky mohli... to neudělám. Ale to si udělám pak. Tam rozsuklý ten bordel v inventáři. Já ani to... Tady mám letářský byt nepřipravit. Dáme kobl. Sem dáme klasický materiál na stavění. Tak, z toho vydám všechen bordel, co sem nepatří. Nechám tam nahoře tohle. Tohle sem dáme. Tohle sem dáme. Tohle. A tohle. Zbytek je bordel. Jo, ještě tetrabdu. Ještě budu potřebovat. Tak.
Pla. A tady jsem. Orečka dáme sem. Koblenč máme tady. Máme to rozstřízení. A tady máme stejně ještě patro. No když tak, kdyby toho bylo hodně. Tak a já nemám ještě totiž daný ty trapdory na těch. Tady na těch. Stranách to. To by bylo. Jestli si se dá procházet, ale to nevadí. Tam je světlo, takže ono se stejně nic neobjeví. No. Asi úplně do té skeleton farmy schválně. Kdy mě to vyhodí. Mě docela zajímá. Ty trapdory uklidím, než je ztratím, nebo někam dám a pak je nebudu moc najít. Takhle mě to stálo pár emeraldů. Protože místo tyček jsem musel dělat tohle, že jo, takže jsem nemohl prodávat tyčky. Ale já si to nahradím stonem, já tam mám připravený stone. Na trady. Jeho tam vypoluju u toho, když stavím ty hradby. Takže to... Tady někde do té výšky to mám být, mám pocit. Tak budu lehce nad. Nejsem lehce nad, jsem dva bloky nad tím. Takže to je z týhle. Vychází to přesně sem, takže jsem to trefil. Ale já to chci mít tady. S tu chodbou takhle. Což znamená... Že to musíme posunout tohle. A trošku. Že tohle je jeden trapdoor, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Tohle to povede a já chci tohle mít. Ale už se tady dokopu rovnou, když už jsme u toho. Ať víme, kudy jdu. Přesná, že já to mám i navený tady, jako ty schody na tady jsou. Dobře. To je v správný výšce. Oblok mi to nevychází doslova. Ty schody. Jenže když to posunu oblok, tady budu mít, já to musím dělat ještě jinak trochu. Já dám pak spruce sem. Jsem dám spruce, mám tady to patré. No, já jsem tady nechával. Jsem dám spruce a schody budou tady. Tohle můžu vlastně zbourat, protože to tady je úplně zbytečný. To dělám tu křižovatku trošku jinak. Zatím to vyřeším, ten problém. Tak to máme. A když udělám takhle, jakoby. Že bude. Tak tohle zničíme. Tady toho zadělám. Teda ty musíš být do téhle výšky. Tebe zadělám. Takhle plus minus. Ty schody budou tady odtud. Seš tady, jak je to v tak. No, je to v oblok posunutý. To není zas tak hrozný. Tam se dohodí to. Jak se to jmenuje? A jsem se dohodil. Bloky. A to se samozřejmě pak upravím ještě. Já to teď chci rychle nahodit. Už jsem si vzpomněl na to, že mi to musí navazovat.
Jo, tady se to prostě předělá trošku. A tam to povede až do toho, no. Tak, to je dobrý. Máme to. Takže teď už můžu chodit přes to. Nemusím to obcházet z hory, ale teď už to mám napojený. Sice je to dvakrát delší cesta, ale to nevadí, máme trafojený. Tak jo, to hodím sem, sem. Vypracíš sem, to si nechám, to hodím do, jo, to hodím do té farmy. Ano, pak samozřejmě, až budu běhat od sebe, tak přes tohle to bude rychlejší pak. Když nebudu chtít fajtit v noci s mobama a tak, ale... Až se udělá celý ten systém. Samozřejmě teď je to prostě úplně ničemu. Takže to já si říkám, to dělat nebudu, to si udělám jako na streamu, že jo, tady tu chodbu, ale... Ale máme to dělat navržený, no. A... To je fajn, protože to nemusím řešit. Nic. Ují, a já se s váma pro dnešek loučím a na viděnou u dalšího dílu.